Čaute lidi. Čaute lidi. Dneska je pátek. 13. Pátek 13. jo. Je 8 hodin ráno a my už se pomaličku chystáme k odjezdu. Zpátky do reality. Jo. Teda jak nám jede v 11.15. Takže a máme tu zhruba 2 hodinky asi do přístavu, takže se zbalíme, naložíme auto a jedeme zpátky. Takže přijeli, tyjo, a to vždycky Uteče to šíleně, no. Čus, čus. Jo. Večer byla bouřka, ale nebylo to tak hrozné. No, tak jsem to právě chtěla říct, že nebylo tak hrozné. No. Protože je to mokré. Jo, lilo, no. Tak čau moře. Čau moře. Zase příště. Bylo to tu skvělé. Super, no. Bylo to takové kouzelné, že to ubytování úplně takové. Jo, perfektní. Mělo to takový úplně vibe. Tím, že se díváme přímo na to moře. Jo. Velmi fajné to bylo, no. To je úplně něco jiného. Šire, vidíš, šire. Tak jedem, tam už se něco žene z dálky, dívej. To je černo úplně, tak jdem. Nepojedem. Zdrháme. Hlavně musíme stíhat drahej. Máš kusu? Děláš? Asi. Dneska už to dýchá úplně takovou podzimní atmosférou, že? Takhle to nikdy nebylo, žádný den, ale dneska fakt, když odjíždíme, tak je to už takové úplně jak ten podzim u nás, když je. Takové, jak už to cítíš. Tak fičíme, no. Tak nazdar. Jedeme na Šučuraj. Já se ještě chci dotknout moře. Tak zase někdy. Ahoj. No a jak jsme říkali, že užívejte si moment, kdy jedeme. Tam, jako sem. Tak už vlastně je to pryč. Tak, jak kdyby člověk takhle lusknul. Jo, to je tak vždycky, no. To je šílené, no. 20 stupňů. Ale dneska asi ještě polojasno jako tady, no. Ale no, 20, ještě to není žádná hruza, ale zima, no. Už se dnešním dnem se úplně ochladilo. Celou dobu bylo, a i když bylo škaredě, tak bylo pořád jakoby kolem 30, ale dneska se fakt už jako rapidně ochladilo, no, pocitově. Tady čekáme v řadě na trajekt. Jo, vyprší. A ještě nejsme tak jako zkušení a nevíme, když máme jakoby koupený online lístek, jestli jako máme už stát prostě tady. Ale nikde lidi nevycházejí z aut asi, jako myslím si, že to tady, jak jsme minule projížděli vlastně, tak byla jenom jedna řada. Asi jo, že? Jo. No, a nebo jako když už máme lístek, jestli bychom mohli někde jako tam projet, nevím jak to je, ale asi ne. Asi už tady jako. Ale strašně hrušně. To a prší. 17 stupňů. Je strašná zima už, najdeme to při okra. Takže nás ten déšť neminul. Neminul, no. Neužili jsme si to při příjezdu, tak si to užijeme při odjezdu. Jo, přesně. A myslím si, že si to užijeme pořádně, jako ten déšť, protože to, co hlásí na cestách. Do Česka, tak, ale už vlastně po celé masakr, cestě, no. Chorvatském, maďarském katastrofě. No. Takže vyplouváme, zůstali jsme tentokrát v autě. Já tady stavím na střeši. Tam prší. Zima. A pěkně. Ale hodně lidí zůstalo v autě. No. My jsme se koukali tam a ty hory úplně Jo, úplně jak kdyby se nám to, že? Přibližovali, oddalovali hory, teď to není vidět.
jste někdy. Na tyhle dva kopy. No, no, no. Still thinking about how we met. Yeah, I'm with you now. Oh, one thing that it's plain to see. Best thing is life for free. That's so true now. And there I was with my world falling apart, hoping just to get by. Za chvíličku ještě projedeme podporou. Jsme říkali, že kdyby bylo ještě hezky, tak bychom se skočili ještě na pláž smočit. Na pláž smočit. Tady je podpora. Ale už to prdíme, no. You and me, we know that love is in the air. Like the wind blowing through your hair. Oh, I'm with you now. Tátínek nám kopl do brudky. No, prý my jsme chtěli na ruch. A prý nevymýšlejte, pojďte si vybrat, jestli chcete. Prý nic se kopat nebudu. Donesl, no. Já bych potřeboval to někam dát, ale... A ještě jsi si to lepku koupil, jo? Ví, teďka nás zná jako svoje boty, prosím tě. Já umím. A ty jsi sám nekoupil? Já jsem nechtěl, Tak my jsme teď ještě pořád na dálnici, teď zrovna neprší, je celkem tak jako jakž takž. Jo, jsme kousek od zadaru teďka. Jo, a máme teď chvilku při té dlouhé cestě. Takže my bychom vám chtěli moc poděkovat za komentáře k prvnímu videu, protože zatím vyšlo jenom to jedno. My budeme stříhat všechny ostatní doma, ale to vy už vlastně všechny uvidíte, když už shlédnete tohle video, tak už ty předchozí vlastně z celé dovolenky jste viděli. Takže jsme chtěli poděkovat za krásné komentáře, za shlédnutí, protože to má hodně shlédnutí. Jo, jsme moc rádi, že vás to baví. Takže jsme rádi. Zdravíme i tímto všichni vlastně naše fanoušky, které jsme na Dovči potkali. Jo, a bylo vás hodně. Zdravíme vás i ty, které jsme potkali v Podgoře, i ty, které jsme měli na cestě. Na Hvaru. Protože jste nám psali, že jste nás míjeli, nebo jste nás někde zahledli na dálnici. Potom jsme vlastně spoustu z vás potkali i osobně. Pokecali jsme na pláži v Podgoře. Takže vás všichni zdravíme a děkujeme moc. Je to fajn takhle s váma pokecat. Však kdykoliv nás, když nás někde potkáte, klidně nás zastavte, pokecáme, jako my jsme rádi, že? Přesně. Že vás potkáme. Jo, a tak my jsme to tak všichni dovolené měli. Jo. Jsme si našli nějaké takové jako přátelé, že? Kterýma jsme zůstali přáteli jakoby i doteď třeba. Jo, tak no. Takže díky. A my bychom se chtěli trošku vyjádřit k nějakým komentářům, jakoby, které vznikly na základě toho, když jsme vlastně vydávali to první video. Když jsme vlastně říkali, že má Juni štěstí, nebo že vlastně nemusí jako do školy, protože jsme vyjížděli, když děti vlastně šly do školy. A psali jste nám tady komentáře, že to jakoby působilo, nebo že jsme tak jako se vyjadřili, že to působilo tak, jako kdyby jsme se jako vysmívali všem rodičům, kteří jako své děti posílají do školy. No, psali jste asi dva lidi jakoby, z těch 10 000, co to vidělo, no, to video. Jako, trošku se tam jakoby strhla jako taková diskuze, tak my bychom se jako k tomu chtěli vyjádřit. Protože když teda píšete, že nás sledujete dlouho, tak určitě víte teda, že to není jakoby náš styl někoho jako zhazovat nebo zesměšňovat. No, nebo se vychloubat. Přesně tak. My jsme to spíš jakoby mysleli tak, že je nám to líto, jako no, že bychom... spousta lidí i takhle, co jakoby vidíme na Instagramu, si tak jakoby povzdechla, jo, že končí prázdniny, zase začíná prostě ta rutina a ten zhon a stres a vstávání ráno. A takže spíš jsme si tak jakoby povzdechli, že nám těch dětí jako líto, protože... Protože víme, co prožívají. Sami jsme z toho součástí byli, takže jakoby víme. A jinak
třídy, kde je prostě, kde je prostě nastaveno jakoby úplně prostě všechno jinak než ve škole a tohle za nás teda nám úplně vyhovuje. Takže není to tak, že by on neměl kolektiv, že by prostě neměl kamarády. Právě naopak. Takže právě naopak. Je to prostě přizpůsobeno, takže je tam ta volnost, o tom už jsme mluvili a my vlastně jo. Připravujeme i video, které jsme chtěli vydat už o prázdninách, lebo už nám to nevyšlo. Ale bude to o školství celkově. O celém tom školském systému, o tom vysvědčení, jak to jakoby všechno vidíme a jaký na to máme pohled a názor my. Takže to se potom jako všechno dozvíte. A určitě tady, jak zaznělo v komentáři, že bychom všem jakoby dětem přáli domácí výuku, tak my jsme nikde neřekli, že bychom všem dětem přáli domácí výuku. My jsme přáli všem dětem jakoby svobodu. Větší svobodu, no. Větší svobodu. Aby se mohli rozhodnout. Aby se mohli rozhodnout, takže za nás jakoby to školství vnímáme tak jakože není úplně prostě jakoby OK. No, přesně tak. A hlavně my to školství a všechno tady tohleto vnímáme, je to náš názor, jak to my vidíme a samozřejmě jsou i děti a rodiče, kterým to vyhovuje, což je v pořádku. My se snažíme jenom šířit ten náš příběh, proč my jsme se rozhodli pro domškoláctví a proč nám to vyhovuje. Je samozřejmě možné, že to nikomu vyhovovat nebude, což chápu, ale je to naprosto v pořádku, ale spousta lidí nám píše na Instagramu, že díky našim videím a nějakým radám vlastně se rozhodli taky pro své dítě, pro domškoláctví, takže my se snažíme tady tu myšlenku šířit a každý si z toho může vzít, co chce, pro někoho to bude, pro někoho to nebude. Určitě se nikomu nevysmíváme, právě naopak, snažíme se spíše pomoct. Spíš jakoby tohle chceme šířit dál, že to má vlastně jenom samé výhody a jak nám tady někdo psal, že pokud někdo tvrdí, že výuka doma nemá žádné mínusy, asi nikdy opravdu nežil reálný a opravdový život, tak my jsme ten reálný život žili vlastně úplně vlastně skoro až doteď. Až doteď, no. Takže víme, co to obnáší. Já jsem pracovala ve školce, vlastně od vlastně po maturitě, takže já úplně moc dobře vím, co to všechno obnáší. A smysl mi to nedávalo už tehda, proto jsem v té školce nemohla pracovat. Takže... No, oba jsme chodili do školky, do školy. Ono je to prostě všechno jakoby myšleno do hloubky a my na to potom natočíme video. No, ale chápu, že pokud někdo nezná ten náš příběh, protože asi nezná, protože někdo psal, že chápe, proč má Jonášek jenom školák kvůli jeho diagnozy, jenomže on žádnou diagnozu nemá právě, jo? Právě, že nemá. Takže on nemá žádnou diagnozu? On jenom prostě mu to nedávalo smysl, tak. Prostě to školství tak, jak je nastavené a vlastně celý ten život systém. A systém mu nedával smysl a proto to jakoby nezvládal a když jsme ho vlastně jakoby z toho systému stáhli a žijeme si prostě svobodně a volně, tak je najednou prostě úplně všechno v pohodě a on je úplně normální, takže diagnozu prostě nemá. Nemá, právě naopak, je úplně v pohodě. Teďka, jak se to všechno vyřešilo, je v pohodě, je strašně chytrý, šikovný. Úplně, jako někdy si člověk připadá, že se baví až s dospělým člověkem, tak, protože je to parťák. Je to parťák, že Joni? Neslyší, má sluchatka. Takže tak. No. Takže tak a ještě jakoby jedna věc. Ale určitě super, že třeba nám to napíšete, my se k tomu vyjádříme, o tom to je, aby jsme prostě si to řekli, aby jsme si to vyjasnili, my k tomu vám řekneme náš názor a určitě jsme rádi za každý komentář, který nám určitě, napíšete. Určitě, přesně tak. A jako je fajn, že to napíšete prostě hezky, že to nenapíšete jako sprostě hnusně a je to ty komentáře hezké. Byly napsané hezky, fakt to jo. To je jo, však jako přesně tak. Tak my jsme 250 km od Makarské a je tady 8 stupňů normálně. Já vždycky nabalím teplé věci. Jo. Ještě mě vždycky Michal sprdne, proč bereš tolik teplých věcí, kdyby náhodou. 8. Letos se mi nevzala a dup, my jsme je potřebovali. Jonda má jako tepláky, ponožky, všechno. Míša taky má s sebou, ale jako no, já. Zimní čepy si nemáme, no. Tak si navleču dvě sukně pod sebe, když tak. Tak přijedeme ubyt. Jo, my jsme vlastně neříkali, my jsme ubytováni v Maďarsku. Původně jsme si zabukovali takový krásný apartmán ve vesničce, který název teďka jako neznám, je to takový dlouhý. Ale psal nám ten pán, že jestli nám může nabídnout jiné ubytování, že nevím, nějaký problém. Že by to bylo výhodnější pro něho. Tak nám to vymenil za takový celý letní dům, že?
takovou chatu, no. Takovou chatu, no, a nám to nevadí, jsme řekli, že jo, okay. Doufám, že tam mají krb. Jo. Jo, my jsme říkali, pokud třeba tam mám možnost ubytovat tam, kde jsme měli být my, třeba někoho na 5 dní a my jsme to blokovali tím jedním dnem, tak nám je to jedno, my se prostě někde vyspíme a jedeme dál. Takže se zvědaví, no. Jestli nebudeme třeba odrazovat se sníh, jako víš, nebo něco. No to chvilkama vypadá, kdyby fakt sněžilo, jako. No, jo, jo. Jo, ještě bych teďka řekl jednu věc, můžu? No můžeš. Lidi, nebuďte na sebe zlí na těch cestách. Normálně jeli jsme, jedeme po dálnici. Ale to je úplně normální. A já jsem jel. Se s tím setkávám běžně. A byla tam 80, jo, prší všechno, takže prostě, jo, všechny auta jeli 80. Takže já jsem vyjel z pruhu a chtěl jsem předjet kamion. Jo, jel jsem nějakých 80. A za mnou auto. A začal blíkat. Ale přiřídilo se úplně z ničeho nic, že musel jet tak 150. Blíkat, honem, ne. Říkám, hej, kamo, to je šílené úplně. Hmm. Kam spěcháte, tyjo, všichni? A co, vám jde se rozčílit, že? No. Ježíš, tak počkám, pane Bože, ježíš, o co jde? To je, a to je přesně všecko se vším spojené. 10 sekund na mě blíkal, no, a jak pak ještě projížděl kolem, tak na mě mával. Tak, Míša se spá obědem. Mhm. Jo. Já se nespůl obědem. Dáme si obídek. Najeste se v klidu. A pojedeme dál. A frčíme dál, no. Musím se protáhnout. Protáhni se. Zařvi si u toho. Tak tady máme klíčkaře v přímém přenosu. Nevíš, z které strany by tady přejel, předjel kamion, nás tady předjel úplně klíčkama a druhé auto se taky snažilo klíčkovat. No. Mladý synek, no. Dívejte na to. Honem, rychle. No honem, šup. Teď je posraný, potom jsou policajti, teď neví, víš, no. Teď neví. Teď neví, jestli třeba nepojede sanitka nebo něco. No. Dívej, a teď tam pojede. Klíčkuje úplně ze strany na stranu, úplně. Ach jo. Jo. Chudák, no. A pak to tak dopadá v té naší společnosti. Pak někoho srazí, že zaviní nehodu. A úplně zbytečně. Jasně, že. Tak, my už jsme tady. Jo. Tady máme postel. Můj postel. Ten pokoj vypadá krásně, jo? Ale jo. Nesvítí to světlo. To je totiž ta chata, co jsme dostali místo krásného penzionu. My jsme měli mít krásný pokoj v penzionu, ale pán nějakým způsobem jako, že to je pro ně nějaká komplikace, nevím. To už jsme to říkali, ale ono to je jako takhle jo, pěkné, jako pěkné, ale čisté, ona je to prostě jako stará chata. Jako brutálně stará chata. A jak jsme tady vlezli na tu terasu a viděli ten závěs tady s těma dveřma. Tak už jsem viděli, že se trošku zrozili. Ale jako kuchyňka třeba pěkná, jo? Mají to pěkně. Jo, nevím, jako jsou tu jako staré kachličky a je tu úplně retro koupelna. Úplně hustá, no. Jo, ale jako je to čisté, jako pěkné, jo, ale jako musel to asi být tady masakr, jako masakr, no. Je to prostě předělané. Já přespáním úplně v pohodě, jo. No a tady jakoby je zvlášť postel, ale chápu Joniho, Jonda tady nechce sám spát. Že tady nechce sám spát, jako to asi jako chápu. Nechci. Já jako dítě bych to taky nechal spát. Ale máme tady výborný. Hej, prosím tě. Jestli nás ten pan sleduje na YouTube, tak z nás bude mít radost. Raz, dva, tři. A to rozložíme. Ale víš, co říkal Jonda, že má strach. Teď to se to spadlo. A bude spát takhle. Já na to mnohem. On říkal, že má strach, že na tom bude ležet a že se to s ním spouští. Já nechci. Pak prostě. Počkej, to nedostáváte. To není dostáváte, že jo? My jsme ti tady smějeme, že to ti pomohli, že? Já nechci. Dobré. Já se bojím. No počkej, co budneš? Aha, to tady funguje. Počkej. Jo, to
chybí šroubek. No, ještě bych se spolu. Super. Tak to asi fungovat nebude. Tati. No, to tady je nějaké pokažené. Vidíš, já říkám, že jde přes noc třeba majitel? Ježišmarja, to je pokažené, no. Dívej se, to je se poslepované. To nefunguje. Takže smůla. No tak, já taky prostě. A nedá se z toho vzít ta madráčka aspoň? Je. Dá? Já nebudu spát tam na zemi, ale jenom já nechci spát na zemi. A jak se to teďka tady spát? To já nevím. Aha, tati, koukej. Počkej, já ti nevybiju teďka z zemi. To je i prasklé, to vůbec nefunguje to tady toto. Já bych to prasklo. Hej, jestli se to v noci, jak budem spát, rozloží celé samo. A nerozloží. Je, tak já se poseru, ale jako jo. Jestli to spadne a rozloží se to. Ne, ale dívej se, to je aj prasklé. To asi nefunguje moc, no, to tady toto. Takže tak to s náma je, no. Ty chodíš boty, já jsem vezmu. Tak já jsem vezmu taky boty. Aha, mi svítí telefon. Počkej, pojďme se. My jsme měli, jako, já to můžu ukázat, my měli tady tenhle ten pokoj jsme měli mít. A jsou Rangers jsme měli. Teď ještě je tady garáž. Tady ten pokoj patro. Jsme měli mít, toto. Taká. Jde to, no, no, tak to je vidět? Lepší. To je trošku jiný luxus. Tady toto, no. Já tam chci. Takové velice jsme Juva. Měli mít. Prosím. Juva. Prosím. Krásné. Trošku rozdíl, že? No. Jsem myslel, že nám dá něco takového podobného trošku, no. No jo, tak ale naše hloupost, že jsme s tím souhlasili. Tak já jsem mu nechtěl přidělávat starosti, já říkal, že by se mu to hodilo, no tak to je jedno, my tady z té přespíme a ráno jedeme, jako no. Je to tady čisté, je to tady v pohodě, takhle. Říkám, čisté to je, tati, jako jasné. My nejsme nároční, jako jo, takže. Ne, jenom jsme to teď celé zhejdili, jako. My jsme chtěli prostě dělat srandu jenom, jako, sranda tati, musí být. Kde spíš? Nebo já spadám. Jo, my s tím samozřejmě problém nemáme, ne, takže... Nebo tady ještě řešení, to mi dáš matračku, můj přilopíš na strop, já jsem přilepil na matračku. A nebo ještě tady na balkoně můžeš spat. No. To bych chtěl nepřišel. Tak jo, tak takže... Tak jo, my se jdeme najíst a zítra pokračování zítra. Zítra nás čeká ještě 4 hodiny. Jo, zítra jo. Tak čus. Tak čau, ráno. Ahoj. Čaute lidi. Čaute lidi. Dneska je šobota. Jo. A my vás zdravíme tady z Horror House. Jsme celý zmrzlí. My jsme si normálně museli jít lehnout všichni tři k sobě. Do jedné postele, no. Jak medvědi. A já jsem tady a normálně se zahřívat, protože to má taková asi má. Kosák hrové, jo. Já mám úplně studené uši, hlavu, já jsem se normálně v noci musela úplně takhle dát přes sebe. No. Ale já bych tady... Přespali jsme a je 7:30 a my fičíme dál. Ty bogo, mi se vůbec nechce, a nejhorší, že já nemůžu navlečit no, na sebe. Jdu vytopit auto ještě. Jdu vytopit auto, jsi bez studený. Já vím, jestli to zima. Takže, zakusne no, něco takže, a takže si neskončil tam sám, skončil s tím. No. Takže jedem. Ještě si něco dáme na jídlo. No, já radši. Tak my už jsme v autě, jo. Už tady topíme. To je Brutus. Jo, a teď jsme tady potkali Čiču, nové, která ona se nemá, jak kdyby se mnou pojídala. Já jsem říkala, hej, tak čau kočko, čau, ona nám chtěla opojit do baráku. A ona, ona je zvykla, že tady někdo něco dává. A ona úplně, ona na ní, ahoj, a ona, A já jsem nemá tady šla, ona šla za mnou. Já jsem mi řekla, víš, ona pojíla pod tvoje a do stromu nám je zalezla. Tak, fakt, nemá, hej, to byl tady náš domeček. Sami. Ono spíš šlo o to, že my jsme jako tady přijeli večer, vůbec jsme nevěděli, co je tady jakoby kolem, že? No, kde to jsme? A prostě jsme jakoby sami v takové jako chatě, že? Kterou neznáme a to tak to bylo takové jako nepříjemný pocit trošku, no. Jo. A museli jsme si trošku dělat toho srandu, jako. Jo, jasné. Spíš jde o to, že to byla zima jak hrom, no. Takže... Ale to je všude, takže... Nevšude, taťka nám taky psal, že přijedem domů a budeme muset topit, no. Tam tak kosa. Tak vyrážíme, máme ještě před celou 5,5 hodiny. Jsem se trošku včera sekl časově, jsem myslel, že ještě 4 jenom, ale ještě 5,5, takže fičíme. A jinak oni hlasí od 3 hodin u nás v Česku už jako ty vichřice a tak dále, to my zrovna bychom měli přijet, takže by nám to mohlo teoreticky vyjít, ta cesta, no. No, snad jo. Takže jedem. Už jsme před Bratislavou.
skoro v Bratislavě. Čím blíž se přibližujeme tyjo, tady k Česku, že? Tak... Jeli jsme si v pohodě a v klídečku přes Maďarsko. Maďarsko ale bylo teďka... jako v pohodě, ale fakt teďka už to začíná být docela mazet. Silný vítr je dost. Takže už nám volali mamky, taťkové, že jakoby jsou uzavřené cesty, že se to přehnalo vlastně nejvíc přes to Slovensko a Jižní Moravu, že, u nás? Ale oni hlasili, že to má nějak jakoby pak vracet zase, jo, nějak, já nevím. Jsou všichni na nervy z toho, že my jsme teďka na cestě, no. No. Jde pomalu, no. Vyspěcháme. A my už tady jsme četli na internetu a různě na Facebook skupinách v Havířově, Rozlité, Řeky, Karvina, tež tam nějaké... potopí už. Šílené, no. Tady u to letím asi. A já tady teď jsme na šesti pod střechou tady, tak je to trošku lepší. Ale všude je plno vody. Jsem vždycky nohy jako kufru. Takhle, jakože jednu nohu dám pro kufru jako do zadu. Máš protahování. Tak, druhou taky. To máš pojď dělat cvičinu. A teď jenom tady vsunul nějak hlavu. Která se tam asi nepaže. Jo, protože tam stačí tady hlavu. No. A pak dám nohy a protáhneš se. No, super. Máš tady s tělocvičnou tady. No bych tady dokázal bydlet. Fuj, mě úplně střeplo. Ne, já jsem volant. Kam to bude? Můžu hýbat volantem? No, ne za to. On tak. Je zaseknutý teď. Kam to je? Domů, do tepla, anebo radši někde na Havaj, do teplých krajin. Co? Zeppelin, Zeppelin. Víš ty co? Zeppelin. Nematlej tam těma ponožkama. A Zeppelin nebo brzda? Plyn je tady a tam je brzda. To je brzda? No. To je plyn? No. Aha, tak já lezu zpátky. Ale zpátky, protože taťka už jde. Počkej, teď. Dneska řídím já. Jo. Jonda to prý převezme a domluvili jsme se, že jedeme na Havaj, do teplých krajin. Že se ptal Jonda, kam to bude, aha, tak jsem říkala, že jsme se domluvili na Havaj, do teplých krajin. Na Havaj, jo? Jo. Tak, jsem si dobral trošku benzínu ještě. No. Takže tak. Jdeme domů. No, tak tady je to docela masakr, no. Masakr všude zatopené pole. No. Teďka projíždíme vždycky úplně takovým... Tady je sedliště, tady jsme bydleli. Jo. Mě to úplně předivné. Kostel. Mluje splavek rovno do kožíku. Čau, sedliště. Jsou v pozoru? Jsou no, pozoru. Jsou. A? Dívej. Aha. Tady se nedostaneme. No. Jsme doma. Jsme tady trošku zatopenou cestu. A v pohodě. Jena tady má auták. Tak, počkej, já tady musím zbalit taky ven, paky. Jo? Jo, já se musím tady odpojit. Tak my už jste doma. Jo. Jsme doma. Už jsme doma. Jsem celá mokrá. Jo, jo. Od deště, že? Ona už bych chtěla kousnout. Ona už hodinu, než jsme přijížděli, tak už chodila, koukala. A zonda. Já přijdu a zonda. Nám děda psal, že už Venca čeká a že nás cítí. Takže už jsme tady to dali dokupy s dědou, děda už odešel. Jo, jo. Tak, já už vařím to. Já už vařím ramen. Už jsem postavila ramen. Já hraju na lounge pad. Já se těším, až už to dáme, jestli to... Asi sednem, dáme si teplý ramen po hýbku, že úplně zima všude. A pohoda. No. No, takže jsme takže zdáně dojeli a... To je všechno z našeho dobrodružství na Havaru. No, jako, tak když prstem uskneš. No. No. Ale tak, další dobrodružství nás čekají, takže no, určitě se máte na co těšit a doufám, že se vám videa líbily, my jsme si to moc užili. A, my taky. Teda, a hlavně nás to utvrdilo teďka ten pobyt v jedné věci. Že chceme cestovat, cestovat, cestovat. Chceme realizovat prostě své plány, které fakt chceme realizovat. Přesně tak. A budeme je určitě realizovat. Přesně tak. Takže... Tak jo, tak se mějte super a zase u dalšího videa. Čau. Čau. Jsou všechny chlupy.